Spojte se se svým dechem. Váš nádech a výdech je čistá láska. Povolte tělo, ramena, bříško. Povolte také stisk zubů. A dovolte tělu, aby se plně odevzdalo nadcházející meditaci. Je čas na uvolnění. Je čas uzdravení. Tak se právě nyní, prosím, přeneste na nějaké krásné místo uprostřed přírody. Tam, kde to voní, je to barevné. Svěží. A jste tam úplně sami. Cítíte se krásně. A uvědomujete si vděčnost. Za život a za to, že jste. Na chvíli si užívejte tento prostor, jen tak se procházejte bosí. A uvědomte si svět okolo sebe. Stromy, keře, malé rostlinky, brouky v trávě. A také si uvědomte, jaké to je cítit zemi pod chodidly. Stébla trávy, hlínu, kamínky, větvičky. A tento pocit jemně prodýchejte, natáhněte ho do sebe. Jak tam tak stojíte? Najednou se země lehce pohne. A vy spatříte drobnou puklinu. Stojíte bezpečně na jejím pokraji. A tato puklina se zvětšuje. A vy cítíte klid. Víte, že je vše naprosto v pořádku. Naopak si uvědomujete, že to, co se nyní odehrává, je zde pro vás. A pro vaše uzdravení. Najednou spatříte takovou
zajímavou energetickou dlaň, jak vystupuje vzhůru z nitra země. Je nádherná, hraje překrásnými barvami. A vybízí vás, a přesně to cítíte, abyste na ní nastoupili. Učiníte tak. Posadíte se na velmi stabilní, nádhernou a překrásnou mateřskou energii vyzařující dlaň. A ta s vámi láskyplně a pozvolna klesá dolů. Okolo sebe vnímáte vrstvy, zeminy a jdete stále níž a níž. Jste naprosto odevzdaní a cítíte hlubokou důvěru. I když klesáte níže a níže, energie okolo vás a prostor je stále velmi příjemný. To země přizpůsobila svou energii tvé návštěvě. Cítíte, že se blížíte k jejímu srdci, k zemskému jádru. Překrásné, mocné, lávovité substanci. Ty barvy, které tě napadnou, jsou naprosto správně a v pořádku. Dlaň se zastaví. A ty z ní vystupuješ. Stojíš na jemně se pohybujícím středu země. Cítíš obrovskou sílu, příjemně hřejivou a velmi mocnou. Máš potřebu ulehnout. A najednou máš pocit, že se tvé tělo rozpouští. Plně se rozplývá do zemského jádra. Aby z této rozplynuté substance mohlo nasát všechny potřebné kvality. Do nadcházejícího života a dní. A tak vnímej, jak se rozplynula. A ze zemského jádra do všech tvých částí vstupuje síla. Vnímej svůj dech a nadechuj ze zemského jádra sílu. Může mít také barvu. Přijmej zdraví. Můžeš si ji opět představit jako jakousi esenci, která prostupuje ke každému tvému atomu. Bezpečí.
důvěru. Cokoliv, co cítíš, že potřebuje ve tvém životě zesílit, to si nyní z tohoto místa vem. Je to naprosto v pořádku a planeta Země je vděčná, že to může nyní pro tebe udělat. Vše přijímej ve vědomém nádechu a výdechu. Můžeš také přijmout mateřskou lásku. Možná je to to, co ti chybí. Milující a pečující energie. Tak se do ní ponoř. A nech, aby tě prostoupila. Čerpej, přijmej. Je v pořádku být obdarováván. Čas vědomě vytáhni nádech až nahoru, aby se otevřelo ještě víc pole přijímání. Nádech až nahoru. Čerpej a přijmej tak dlouho, jak potřebuješ. Nespěchej. Užij si toto láskyplné splynutí se srdcem matky. A uvědom si zde, že ona je tebou a ty jsi jí. To, že je to ona, která tě povolala do této mise. Ona ví, kdo jsi. A bezpodmínečně tě miluje. Zná tvé životy i tvůj potenciál. A pokud to dovolíš a s důvěrou se jí odevzdáš, povede každý tvůj krok. Můžeš vnímat její láskyplné oběti jako oběti od maminky. Prodýchej. Že jsi naplněn, naplněná, poznáš podle toho, že se tvé tělo začne opět spojovat, smotňovat v nových formách, v mnohem vyšších. Od
této chvíle je mnohem silnější, vitálnější. Pružnější, mladší. A cítí se být milováno. Je si vědomo své krásy. Můžeš se tam dole pohladit. Pohladit své znovu zrozené paže. Pohladit svůj obličej, ramena. Pohladit se po vlasech. Pohlad svou hruď, záda, pánev a bříško. A pocit vděčnost za svůj fyzický chrám, který tě s láskou nese tvým životem. Nyní můžeš spatřit, že se u tvých nohou objevuje krystál. Vidíš ho jasněji a jasněji. Je to právě ten polodrahokam, který si nese všechno to, co potřebuješ do nadcházejících dní, měsíců, k tomu, aby se cítil, cítila plně propojena se zemí, se svým tělem. Je to dár země pro tebe. Vem si ho. Je zářící, velmi krásný. Je tak trochu jemnohmotný, ale přeci velmi silný, uzdravující. A tak ho s láskou přilož ke svému srdci. A vlož do své hrudi. Jakmile tak učiníš, vnímáš, že se začínáš lehce nadzvedávat. To nové kořeny. Právě teď prorůstají, vyrůstají z nitra země a spojují se s tvými chodidly. Jsou krásné, silné, pevné. Od této chvíle jsi propojen, propojená planety. Velmi vědomně. A jak ty kořeny sílí, stoupáš výš a výš.
opět míjíš stěny s viditelnými vrstvami zeminy. A během krátké chvíle se ocitáš zpět na zemi, na louce, na místě, kde byla ona puklina, která se teď zaceluje a mizí. Cítíš pevnost. Nárůst energie a síly. A zkus se tam na chvíli vnímat. Jako strom. Zkus se právě teď stát stromem, který dýchá energii ze země. Nadechni se ze země a vydechni ve svém srdci, uprostřed svého kmenu. Nádech ze země, výdech v srdci. Nádech ze země. Výdech v srdci. Uvědom si nyní svou jedinečnost. Jsi přesně takový strom, jaký máš být. A víš, že i když ten vedle je o kus větší než ty, neznamená to, že je lepší. Ani by tě nenapadlo se s ním srovnávat. Protože víš, že přesně takový stín, který vytváříš, potřebují ty rostlinky okolo tebe. Že přesně takovou vůni, kterou vydáváš, potřebují cítit všichni, kteří tě minou, setkají se s tebou nebo tě obejmou. Ani by tě nenapadlo srovnávat se s růží, protože každý z vás je tu za svým účelem. A tak přijmi svou jedinečnost. Pocit vděčnost za to, kým jsi a jaký jsi. Nechej nyní obraz stromu jemně rozplynout. A opět si uvědom, že tvé kořeny jsou spojeny se srdcem planety Země. A opět nadechni z jejího srdce a vytáhni dech až nahoru do tvého srdce. Nádech ze země,
a výdech v srdci. Tvůj výdech se naopak spojuje se srdcem planety Země. Vnímej takový harmonický koloběh, nádech ze Země, výdech v srdci, který padá dolů do srdce planety. A můžeš ještě chvíli vnímat, jak tato energie stoupá, že po cestě oblažuje tvou kořenovou čakru. Můžeš si to představit, nadechni ze Země a vydechni zářící světlo ve tvém koření. Můžeš zde vidět červenou, růžovou, hnědou, oranžovou, zlatou barvu. Důvěřuj, vše je správně. Nádech ze Země, výdech nádherné energie ve tvém koření. Můžeš se posunout ještě výš, nádech ze Země a výdech lásky a světla ve tvém podbřišku. Tato centra jsou hýčkána a naplňovaná těmi nejláskyplnějšími frekvencemi světla. A pak běž ještě výš do svého solar plexu, do místa svého žaludku. Nádech ze Země a výdech solaru. A další nádech nechej lásky plně vystoupat až ke svému srdci. Nadechuj. A opět vnímej spojení se Zemí. Nádech ze Země, výdech v srdci. Nyní jsi plně propojen, propojena se Zemí, se životem na Zemí a cítíš bezpečí. Vnímáš tep planety. Cítíš půdu pod nohami. Mother, I feel you under my feet. Cítíš planetu Zemi pod svou kůží, v každém svém poru. Yeah, hey, yeah, hey, yeah, ho. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, ho. Jsi napojen, napojena. Ve své představě můžeš dát tělo do pohybu.
Stále vnímej tlukot srdce planety. Každá tvá buňka se raduje. Tvé tělo tančí radostí a vděčností. Matko země, slyším tě všude. Slyším tě v šumění vod. Ve větru. Stejně tak vnímej Boha Otce a můžeš ho vnímat v letu orla. Jsi v bezpečí a tady je tvůj domov. Prožívej své tělo. Je čas opravdově žít. Ochutnávat život se vším, co přináší. Pokud cítíš, že se toužíš rozpohybovat i během této meditace, je to naprosto v pořádku. Mother, I hear your heartbeat.